We're back once again beside the St. Lawrence River here in Montreal for the Canadian Grand Prix. The event first moved to a variant of this track back in 1978. It was won by none other than Gilles Villeneuve, the first Canadian to ever win his home race, and in whose honour the circuit would be renamed. With top speeds of around 210 miles per hour heading into the overtaking opportunity of turn 13, the 2.7 miles of the Circuit Gilles Villeneuve are some of the quickest on the Formula One calendar. There are 14 corners in total, with 60% of the lap taken at full throttle, and average lap speeds clock in at about 130 miles per hour. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Williams. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. It's Williams in pole position there, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Perez, Max Verstappen, and Hamilton, Ocon, Leclerc, Stroll, and Kimi Raikkonen, Hülkenberg, Sainz, Fernando Alonso, and Ericsson, Bottas, Grosjean, Brendan Hartley, and Kevin Magnussen, Van Dorn, and Pierre Gasly rounds off the grid. Zdraví vás zase v F-Position 1 a vítám vás u 7. závodu třetí sezóny mé kariéry, do kterého odstartuji z pole position. Myslím, že už čtvrté se mi tohleto povedlo. Vedle mě bude Sebastian Vettel. A na sledovním gridu jediný, kdo měl penalizaci, je Pierre Gasly. Teď hlavně nesmluví ten stav. Ne, vole pení. Porovně se to, že jsi Sebastian Vettel. A ještě jedna varování. Takže by nemělo. A hlavně, co se tady v kaleži budeme pokoušet, je další reparát. Velké ceny Monaka, která se mi nepovedla a ta se poprvé získala nulu. Jinak jedu s úplně s busovou převodovkou. A vzadu se něco zrovna semlelo. A Vettel je v boxe. Vettel zkouší jinou strategii. Já fakt miluji Kanadu. Je vidět, jak se mi na téhle trati neskutečně daří. A pole position. Stále z úrovní 94. To jen dokazuje. Za tandem jsou dva jestli v Ostině, Sergio Pérez a Esteban Ocon. Pak je tam Lewis Hamilton. Ten Stroll zatím jede výborně. Za ním pak Charles Leclerc, Kimi Raikkonen, dvojice Renaultu. A už je tam mezera. Good job. That was the fastest lap of the race so far.
závisí potom Alonso s Ericssonem. Dvojice jsou hlasů, byl tady Bottas. Na poslední místě Stoffel von Dorn, teda Sebastian Vettel. Stoffel von Dorn zabírá tu druhou skupinu. A Sebastian Vettel osamoceně vzadu. Ještě ne, Jeffé, ještě ne. Zase mi zastávka v boxe. A vyklání safety car. Co se stalo? Jedno nám odstupuje ze závodu. A je to Mengos Jean. Bývalý Rival, mimochodem zapomněl se přenastavit Rivala. To je Kevin Monsen, jeho týmový kolega. A tady Grosjean před Ericssonem. Technika. Já jsem si mohl, že se končil dočkáme, že Ericsson trefil Grosjeana. Takže to byl jenom technický problém, který vyřazuje tohoto francouzského závodníka z dnešního závodu. A jedu v tomhle kole do boxu. Tak, kde je zkopit poplno. Jsem tady sám. Complete, go now. A další problém! Vypadá to na Nico Hülkenberga, který stojí u závěrečné šikany. Pojďme se na něj podívat, co se mu stalo. Tady je jeho Renault. Defekt! Ale, to si... Neříkej mi, tak tohle je hrubá chyba v podání tohle německého závodníka. Pravá zadní pneumatika a
wollen Lesayel de Buxu. A jeho tým několika Carl Sainz ten do boxu zajal. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track. Vrátil jsem se na deváté místo. Už jsem na to deváté místo spadl. A hodně teď bude výrazně pomalý. Tohle je zase bug, určitě. Tohle musí být bát, nic jiného mě nenapadá. Proč Hulkenberg po defektu nezajel do boxů? A Leclerc má takové problémy. Bohužel pro něj jede na velmi nízké pozici, jede před Raikkonenem. A Max Verstappen nejrychlejší kolo závodu. Verstappen has just put up the fastest lap of the race so far. A tady žluté vlajky. A tady útok Raikkonena na Leclerca. A tady je pořád pomalý Nico Hülkenberg. Má díky Leclercovi DRS-ko. Teď jsem ale byl mimo trať. Tak teď ho něj si bude mít, bude zajíždět do boxů. A přijel Lewis Hamilton. První vlna jestli byla v boxech. No jo, no jo. Dostal se smy. Ale podívejte se na to, Stroll jede před Hamiltonem. Je to tím, že Williams už má lepší auto než Mercedes. Pak je tam před náma Force India. A nemám DRS-ko. Alain Stroll konečně zajíždí do boxu a já se vracím na první místo. Podívejte se, Vettel jde na druhé místo. Teď Hulkenberg bude opět dělat paseku. Ale Hulkenberg je zkušený, že musí, že jede jinou stopou než tomu závodí.
ERS deployment. It's time to use some of this charge. Tady máme požárný kanál Kumberka, který se zase nikam daleko nedostal. Ty vole! Musel jsem zpomalit. Teď ani nevím, kolik kol jsme mu nadělili. Trestatní pole s výjimkou Romana Dozana, který v závodě nepokračuje. Ty voles! Než tu budu mít zatracení těžké. You have a lot of wing damage. Box for a new one. Já se zase zpomalím. Ale tohle už myslím něco jiného. Ne, já použiju flashback. Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap. Your lap times are falling off. Já to udržím, pěkně, já to udržím. No, už mě dojížej. Tak to je velká škoda. Vy se ty závazky jednosti, ale moje chyba. Ale zůstávám na závodní dráze, zkusím. Tady jsme to dojedu až do cíle. Kámo, teď se ztratil úplně celý přední křídlo zase. Požádněný prostě. Our gap behind is 2.4 seconds. Raketovým tempem mě už dojeli. Box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap. Mám se osmečku, je tu za mnou. A opět urvané přední křídlo. A chci toho šelovi užít Max Verstappen. My jsme tady združoval Daniela Ricciarda. Tak. Uvidíme, co se stane. Tak jo, jedu do boxu teda. Já se to zmrvil úplně všechno.
pit stops. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. A všechno, co jste si vybojoval kvalifikací, je pryč. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Je to už trošku jenom reálný safety car. Tak a další jsi v boxe. Ne, že jsem... Neruši! O to zjím v boxe. Že na to dopadě se chtěl PS. We have 5 laps of fuel remaining. Teď už pošlu fakt jenom reálně si čekal. Zemlete za mnou má také hypersofty. Tady má lepé skoro, že pořád technické problémy. Zasekli, zablízí Fandor Mekler. A Fandor půjde před Leklerka. Teď se musí před Fandora co nejrychleji dostat. Ale tímhle tím jsem nepřímo pomohl Lance Strollovi dostat se na chytě vítězů. A Hamilton je to 1:10.638. Snake zase! Teďka už riskuje a tohoto už je více.
takže jsem měl šanci vyhrát, ale zmarnil jsem to. Teďka už riskuji hodně. Budu to muset ještě nechat. Bylo to buď anebo. Sainz se dostal před Kevina Magnusena. A problém další. Tady už si vody z Kanady aspoň bodem. Všechno se ztratil. Teďka tady riskuji. Kurva, se si tentokrát kolo zadní. Už jsem mě dojel. Jo, ale dojet a předej je úplně něco jiného. Teď si musí knížit cestně z paliva. Ach jo, no. Riskuji všechno, abych mohl dostat aspoň jeden jediný bod. Všechno se pokazilo. A brzdí tam Marcus Ericsson. Teď je to buď anebo. Ještě zkusí útok na Kevina Magnusena! Tak ne! Okay, pick up rubber and bring it. So as they climb out of the car, the Red Bull team are ready and waiting to celebrate a thoroughly well-deserved win. And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set up the position here. Je to prostě závodění, ale to nastupí z vítězů. Dámy a pánové, takhle to se stává povězno na pasti, že Ricciardo spadl na páté místo. And I can see now the drivers are making their way out. We need Red Bull fighting for Lance Stroll. Incredible amount for Formula One, and that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes. Je pověstný nápastí týmu Williams. Navíc, on jel doma, na své domácí půdě.
And after this round of the World Championship, here's how things look. Federal should be able to go penalty. Come down after a poor result for our points leader. Now then, Anthony Davidson, who was your driver of the party day? Daniel Ricciardo. Šestý Bottas, Liv, Pierre Gasly, Dreho. Entry names of only brought up there. Zatádo místa na místo sedmé. Marko Zelicon. Devátý Bradley Hartley, desátý Carlos Sainz. My umorní potom Rokusen. O mě už to samozřejmě víte. Všechno jsem si poslal. Well, what a weekend that has been. Please join pak razí Charles Leclerc, Lewis Hamilton by se byl nejrychlejší kolo závodu, pak Stafford Fondon, Esteban Ocon, Fernando Alonso, Lincoln Conner, pět kosátí a závod nedojeli Sergio Pérez a Domingo Grosjean. Verstappen se posouval před Kimi Räikkönen, Lance Stroll, to jsou jeho první body. Je před Estebanem Oconem, Gasly také velká porce bodů a Alonso se také dočkal bodů. Takže to máme všechny na bodech. Vím si zásluhou Lance Stroll posunul na čtvrté místo. Toro Rosso je před McLarenem. No ale jsme si zajeli rychlejší kolo než Lance Stroll. Všechno jsem zmrvil, už to asi říkám posté. Ale i to je současný závodní plná reputace z Force Indy taky. Je pozvánkový. That's exactly the kind of result I'm looking for. Keep it up. We've received invitations to new historic events. You'll be able to choose whether or not to participate before the end of this weekend. Můžu jenom tohle a v šasí už nemůžu nic. Chcem se dobře sát bavuru, takže jedinou věc, co nakoupím, je zvýšení výkonnosti motoru. Tak. Francii, takže si zapnu tady Origin do Francie z Ferrari. Ale nyní už mám svou licenci doma, takže to teďka ukončím to video. Já děkuji, že jste se dívali, zatím nasledanou.